No, ale to už je možná. A Rybík, okej teda. Ale to pojď zamknout na světlo, ty slova. Tady si někdo koleduje. Byla to moje, ale ta to nehnala. Tady si někdo koleduje. Ty ho viděl tam telefony v kasách a kartlisníci. To prdele. Já si razy. Ale já jsem použil teplou vodu. Já jsem tě upozornil. Já Tě jsem bude použil mokrý. teplou vodu. Tak to je mazec. Nehlaď hada bosou nohou. Já to dělá srandu. Laso, už na to kač. Dojde na slzičky. A to pojď do záběru. Menco, ty vole. Kdyby si volal, my bylo... Nechaj, tak jdem se koupat, jo. Začnu na to bylo, začnu to brát do záhodně, a potom na to bylo rozhodně. No ale podhadit si ještě nikdo nebyl. Marojka. Já už nevidím. Co? Nevidím, ty malý sobě. Ha ha ha!